Takže Izrael určitě prožívá jednu z nejhorších válek s Palestinci za posledních 50 let, tedy úplně nejhorší, a ten důvod je jednoduchý. Po neplnění všech palestinsko-izraelských dohod se z Gazy stal koncentrační tábor a zde Západ testuje boje v městské zástavbě proti gerila. Takže vykládat o obětech v Gaze zkrátka dobře, to je dlouhý příběh a v poměru v některých válkách byly až 1:100, protože Izraelci začali v případě nějakých útoků vždycky masové bombardování tady té enklávy. A ona patří k nejhustěji obývaným místům na světě a s nejhoršími životními podmínkami. Tak se podívejte na jednu hezkou fotografii, to je z Gazy z roku 2015. Ale Izraelci se rychle učí a na nic nezapomínají, takže stejně tak Palestinci, to je obojí a je to boj inteligence a odvahy. Takže Izrael prohrál druhou válku v Libanonu, ta byla v roce 2006, tam udeřili ruské kornety a z tanku Merkava zbyla hromada šrotu. Od té doby Izrael víceméně v defenzivě, zatímco Hizballah posiloval a začal boje v Syrii na straně prezidenta Asada. Takže ti bojovníci Hamasu, oni bojovali společně s Hizballahem a osvobozovali klíčové části jižního Libanonu proti Al-Kaidě. Pak se učili v Jemenu a tam už byli pod vedením Iránu. A nakonec asi bojovali s velkou pravděpodobností jako žoldnéři pod Zelenským na Ukrajině. To právě ukazuje způsob boje, jak dobře nastudovali příručky NATO a Rusů a zvládli zpravodajskou a taktickou přípravu bojových operací. Takže se podívejme na bleskový přepad, který udělali v sobotu od 7. října, to znamená, když já to nahrávám, tak to je neděle večer, takže to je druhý den bojů. A ta situace vypadá následovně. V Izraeli je počet mrtvých 600, je tam válka a zhruba 2000 mají zraněných. A to je tedy oficiální státní rozhlasová stanice Kan. A předtím to bylo tedy 400 mrtvých. A když vezmeme situaci, o které tedy oficiálně říkají nebo mluví Palestinci, tak v Gaze se teprve ta izraelská operace rozbíhá, takže tam je 300 mrtvých a prakticky 2000 zraněných. Ale fakticky po prvním kole boji je poprvé v historii vlastně ty ztráty jsou vyrovnané a důvod je jednoduchý, pojďte se na ulice do Sedrotu, tam se vedou klasické pouliční boje jak v Bachmutu. A teď se povíme, jak ta operace probíhala. Takže první, jak Hamas překonal železnou zeď, jak se jí říkalo, nebo říká, no tak ten způsob je velmi elegantní, podívejte se na toto video. A pak následoval útok na vojenské základny na okupovaných územích, to jsou tedy ty izraelské základny v té okupované Palestině. A tyto snímky Izraelce určitě příliš nepotěšily. A asi nejzajímavější je zatím nepotvrzený úlovek Hamasu je zajetí 50letého generála jménem Nimrod Aloni. Tak to vypadalo v době své největší slávy. A tento muž velel divizi, která právě bojovala na hranici s pásmem Gazy, a velel tedy speciálním jednotkám. A známý byl od roku 2017, byl plukovník a velel těm operacím v Ramallahu, kde se bojovalo. Pak působil jako náčelník štábu speciálních operací. A pokud je toto foto z jeho zajetí pravé, tak to bude opravdu skandál, protože přepadová jednotka z Gazy ho vybral v jeho civilním bytě. A když si vezmete, že už začala válka a oni ho vybrali u něho doma, tak v té době měl sedět někde v protiatomovém krytu a velet armádním jednotkám. Takže není pochyb o tom, že pokud skutečně byl zajat a potvrdí se to, tak za tohoto pána generála budou určitě vyžadovat velký počet těch zajatých Palestinců, kteří jsou v izraelských věznicích. A nebo jiné ty ikonické vůdce právě z těch palestinských radikálních organizací. No a teď se divíte, jak dobře byl připravený Intel Hamasu, tak si pojďte do historie, nebo podíváme se do historie. A tady je odhalení hackerské skupiny Možíšova Hul a Moses Stav anglicky. A tady
jsou podrobnosti, to jsou adresy, maily, telefony, fotografie 16 členů jednotky 8200 a to byla jednotka, která vedla kybernetické útoky proti Iránu. Ale samozřejmě oni se vlámali do armádních serverů a to, co je klíčové, tak dostali 3D mapy okupovaných území. A tyto 3D mapy, tedy pokud je dostali a podle toho, jak je teď vedena ta operace, tak asi ano. A tak tam je jasné, že tedy zkrátka dobře operují v terénu, který si pečlivě nastudovali a prozkoumali. A tam oni tvrdí, že ti hackeři, že dostali 22 terabajtů dat a že znají právě celé ty okupované území s přesností na 5 cm. Takže válka bude určitě pokračovat, má tedy úplně jiný charakter, je to poprvé, co zkrátka se bojuje přímo ve městech, které zabrali Izraelci a v tomto případě ten útok na Gazu teprve přijde, ale ať už bude situace jakákoliv, tak to, co se podařilo teď Hamasu společně samozřejmě s instruktory Hizballáhu a nejspíš Iránu, tak je věc, která se jim nepodařila posledních 50 let.